Haló? No, kdo je tam? Prosím, kde volá? Karel není doma. Co mu máme vyřídit? A, Jitko, to seš ty, ahoj! Víš, že jsi mě poznal? Aha, no. Ano? Ano? No, Jitko, ne, nezlob se, rozumíš, že jsem tady, protože tady je tolik telefonů dneska, že už se musím zapírat.